Čau, zdraví vás Inidvajkers u nového videa. Dneska nám solidně chče, takže začínáme v přístřežku. Filip si rozbil klíční kost, což vám tady teď ukážeme. No a dneska pojezdíme nějaké hezké traily. Máme nějaké hezké novinky. Já mám perfektní, naprosto nádhernou chvíličku. Já taky. Já mám karton. A Marek má tady tu věc. Tak lidičky, teď máme popičku Honzíka. Tak seš pičaru prekte, co to je, ty vo? OK, za tohle to mi neplatí dost. Kámo, já to nebudu dělat, tohle nebudu to dělat. Nebudu to dělat! Guys, nevím jak jdou. Bungee jumping. Ale to křupneš. To se musíš jako spustit. To bys křupnul ty, Marku. Ty máš úplně hnědou prdel. On se posun. A úplně nejhlavnější upgrade, který vám teď ukážeme, jo. Porovnaj. Tady moje úplně nádherná raketa, tamhle nějaký červený kolo. A tady? Hele, takže tlumič se dá najít na Temu. Na to bacha, to je zaručená kvalita. Pak tady je RockShox Psylo. Pláště jsou tam Maxisy, to je plus. Teleskopka. Udělej, zaťukej na to, jaký to má zvuk. Plast prostě. No, takže Marek je naprosto spokojen se svým novým haircutem. Až dneska nejspíš uvidíte tak 10 crashů, protože je mokro a pojedeme hezký enduro trail, takže asi tak. Nebo ještě najdeme nějakou jinou tempu. Sice nic nevidím, ale jdeme. Kašla na to. Se bojím, že spadnu fakt. Nic nevidím. Tak. Help me! Nevidím. Help me! Jde. Pohodička. Mám kluka, to nemá Instagram. Dál 2 to pokračuje. Je mi to docela jedno. Je za mnou nebo ne? Není. Já jsem lepší. Mám kluka. Co neba? Listy. Já nic nevidím. Fakt nic nevidím. Já nevím, kam jedu, vole. Hop. Já budu špinavá jak močka. Dobrý. Brýle dolů. Ty vole. Proč jsem šla s nima ven do p***le? OK, tak já jsem teď tady asi píchnu. Fakt? Komu to drží tak ani znovu. Ty vole. Já jsem to prostě nerozděl. Já vím. To dává smysl. Jedeme! Wow. Vole, já jsem mokrý jako po ránu, ty vole.
Ale nedívte se, že jsem pomalý. Jsem to já, no. A tady to je v prdete. Ty vole, dobrý. To furt žiju, se divím. Dobrý. Tak to byla asi ta nejtěžší pasáž, lidi. Tak jdeme se asi do nějaký někdy. Tady bych se ještě rád zastavil. Když jsem editoval tohle video, tak mi Terka poslala ještě jedno videjko s tím, že si to o pár dní později sjela ještě jednou. Když jsem si to prohlížel, tak jsem si všiml tohodle. OK, cože prosím, jako... What? To jak se tvýmu kolu nic nestalo? Nevermind, beru zpátky. Tak a tady přijdeme k cestě, kde jsou mufloni. Podle Terky je to nejtěžší část, za mě je to druhá nejtěžší. Ale to musíte posoudit sami, až tady budete. Já vím, jedu to pomalu, já si zadešně mi to ještě moc nejde. Než by mi to šlo nějak jako za sucha. Ale... Jo, baví mě to tak, proč ne? Začíná mít křeče. Tak kolikrát si vidím. Au, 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 au. Tak. Dobrý. Dobrý. Ahoj. Ne. Co? Nevedl jsem to, ale tu první část s těmi kořeny jsem měla jako nějak takhle. Von to, počkej, ty jsi to jako jel bez nás.
No jako odrážel jsem na jednu část. Tak, Straně nebezpečný, to už je to lepší jet na jedné noze. Já jsem tam taky takhle chvilku jel, protože to je... pozor, když tak, jo. Tak to je jasný, jo. A teď nějak je to mokrý, než to budou nekvoletí ten body. Já mám úplně samozřejmě oči, takže když někde prudce zastavím, tak je to prostě nic nevidím. Tak já jsem zase vůbec nic neviděl u té části, jakoby u toho ohradníku. Já jsem tam... Já prostě jedu. Já nevím, co to je za pláště, ale já prostě jedu a mě to přesně odhazuje do ksichtu. Mi držte palce, děcka. Já jsem píchnul. Proč to jezdíš tu sekci, když si tam jednou píchnu? Je sranda. Máš duši náhradní doma? 29 asi nemám. A ty Máš 29? No, vepředu. No ty krávo, tak počkej Marku, tak já ti to dám a dojedeš to. No, to by bylo fajn, no. No to by... No počkej, no tak... Tak víš co, tak ty pojedeš s Terkou k vám pro duši a hned si to u mě vyměníme. No, Tak to pojedeme rychle. Natáčím? Jo, natáčím, dobrý. Tak jo, tak já zavolám, až pojedeme, jo, Honzo. Ano, co se nestalo? Walk of Shame 3. Takže teď ještě rychle vyměníme dušu a uvidíme, jestli ještě něco stihneme.